Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, na kterém si můžeš ověřit své budoucí nebo nynější auto. Na Car Verticalu můžeš zjistit počet najetých kilometrů, kolikrát bylo auto bourané, v jakých zemích bylo na prodej, v jakých zemích vůbec bylo, jestli bylo taxík, jestli fungovalo v autopůjčovně a spoustu důležitých informací. Takže pokud chceš, nabíhej na link pod tímhle videem, získáš slevu 20% na ověření svého auta a můžeš si ověřit své budoucí nebo nynější auto i ty. Ještě než se vrhneme na tohle video, chtěl bych ti představit projekt Izumi, na který se právě teď díváš. A my jsme se rozhodli, že uděláme největší projekt, který jsme kdy dělali. Spojili jsme se s partou Car Vertical, AHA Profi, Miller's Oils a Race Shop a připravili jsme pro tebe soutěž o auto, které bude kompletně drift ready, bude mít body kit, bude mít celopolep od Foliaset a jeden z vás ho úplně zdarma vyhraje, dostane k tomu vybavení, dostane k tomu oleje, nářadí, stane se členem týmu a bude s námi jezdit na akce. Pokud jezdit neumíš, vůbec to nevadí, protože my ti to naučíme. Takže jestli tě tohle zajímá, naběhej na footbokem.eu nebo na Race Shop do sekce blog a najdi tam všechny pravidla a zapoj se do soutěže o tohle auto i ty. No a teď se jdeme podívat na další díl projektu Izumi. Čau, vítám tě u dalšího videa u projektu Izumi a dneska si namontujeme díly na tohle auto, co nám přišly z Race Shopu. Ukážu vám, jak nainstalovat rejdovou podložku, tlumiče. Podíváme se, jak jsem udělal sedačky a pásy, jak se uchycují. A můžeme jít na to. Tak jo, tak teďka si ukážeme, jak jsem teda uchytil sedačku a pásy. První bod, když si koupíte sedačku, tak si k ní musíte koupit i tu konzoli tady na boku, tady tu boční, kterou tu vidíte. Tak, abyste ji potom přichytili k autu, tak si na Reshopu buď můžete koupit přímo konzoli jako na daný typ auta, když teda bude. Bohužel v našem případě tak byl problém s tím, že zrovna u dodavatele žádná nebyla skladná, tak jsem vyráběl sám. A můžete to vidět, že prostě musíte se trefit. Já se budu muset nadzvednout. Tak, uděláte to tak, že si spočítáte dírky, které jsou jakoby ze spod té konzole, tak aby vlastně jste měli stejný rozteč děr jak tady, tak i tady. Podle toho si vlastně potom uděláte rozteč mezi těma dírama díky tady těm trubkám, které potom musíte vyvrtat, aby tam šlo jakoby šroub skrz a uchytilo se to na té bočnici. A potom jenom uděláte pasovinu, kde chytnete na původní držáky, původní sedačky. A takhle vlastně díky tomu vám bude držet sedačka. Takhle je to jako za mě prostě správně, takže kdybyste přijeli takhle na Kopřivnici nebo Libros, tak budu spokojený. Ne, že vám to tam bude držet jako úplně punkově třeba na SK paskách nebo tak, to fakt ne. Dalším bodem, tak tu máme ty pásy. Je strašně moc jakoby typů pásů, některé jsou homologované, nehomologované, potom pro uchycení, tyjo, jak se to teďka říká? Hans System, jo, už jsem si vzpomněl. Ty jsou jakoby tady užší a potom jsou zpátky zase tlusté. Ty máme v 92, Lukáš bude teda používat ten Hans System. Tady máme teda obyčejné limitovanou edici z Race Shopu. Naprosto jako dostačující věc, pasy budou určitě pevné a nebude se stávat, jako, že by se s nima něco stalo. To se jsou to teda asi pětibodové, jo? Jo, jsou pětibodové, tyhle. Teďka vlastně skoro ve všech pravidlech, na všech možných akcích, nejenom jakoby furtbokem, ale ostatních, tak se mají jako správně používat pětibodový. Tak chtěl jsem to udělat i tady, takže je to tu už jakoby připravené i nějaké větší závody a nejenom jako na třeba nějaké vesnické akce. Tak abyste vlastně tam ty pásy vůbec dali, tak si musíte vyrobit jakoby držáky těch pásů. Buď se vyrobíte, anebo je můžete koupit na Reshopu stejně jako jsme to udělali my. Jsou dvě verze, je tam jedna menší a jedna větší. Ta větší má rozměry 65 na 65 mm. Je to kvůli tomu, že to musí mít prostě daný rozměr, aby to pobralo tu sílu v té kastli a neurvalo se to. A ten větší rozměr je i FIA homologovaný, takže ten tu právě je.
a je to kvůli tomu, aby to bylo bezpečnější, než když tam dáte jenom nějaký malý kousíček, nebo tam jenom třeba namaříte matku a mohlo by se třeba stát, že se to vyrve z kastle, no a pas vás nepodrží a může se stát prostě něco hezkého. Takže jsem ho tu navařil. Tady ty pásy, ty boční, obojí, prostě, jak to říct, bederní nebo břišní, ty boční pásy, musí mít i dokonce správný úhel, pod který mají jít v té sedačce. Mají mít jakoby rozptyl úhlu 45 až 65 stupňů. A vy se vlastně snažíte mít tu sedačku na nějaký střed, kde vy třeba sedíte, a když budete nepohodlí, tak si ji posunete dopředu a ten úhel se změní, tak ať jste jakoby furt v tom rozptylu toho úhlu. Tak takhle si to musíte nastavit a potom si to jakoby udělat tečku, díru a navařit tam tu platli u těch bočních pásů. Co si týče zadních pásů, tak ty můžete normálně uchytit do sériových bodů zadních držáků pásů. Tady žádný problém v tom není, normálně tam našrubujete to oko do těch původních děr a pás vám bude držet tak, jak má. Potom tu máme poslední bod a to je ten prostřední, ten pátý. Ten vlastně vychází z podlahy, je tam taky ta platlička a má být jakoby rovně, když to oddělám, rovně v té díře. A to je všechno, co se týče pásů a sedačky. Potom tu mám ještě udělané podlážky, na nich asi úplně moc není co řešit, prostě si vezmete karton, vyřežete podle tvaru karoserie a potom si tam uděláte nějaké výstuhy, kde chytnete šroubky, aby to šlo vyndávat. To je asi všechno, když tam teda nechcete mít koberec. Mně by se tu více líbil koberec, cítil bych se tu jak doma, ale je to zavodňák. A ten samý způsob vlastně na druhé straně. Tak potom tu máme short shift, ještě. Ten už jsem to taky namontoval. A asi vám to budu muset vysvětlit ze spod auta. Protože tady toho moc nevymyslíme. No, nevymyslíme. Tak jo, jdem si něco povědět o tom short shiftu, který už je tam teda namontovaný. Tady můžete vidět ten původní mechanismus od BMW. Tady tohle drží na převodovce, tady tím čepíkem, který je tam vlastně zaháknutý o žebírko převodovky. Tady ta část drží v kastli. Když si to natočíš, tak to bude vidět. Drží tady. Tady v tom místě. Vy, abyste to dostali vlastně z té kastle, tak si musíte vzít šroubovák a tam, jak jste mohli vidět, jsou takové drážky, tak mezi to strčíte ten šroubovák, ono se to jakoby stáhne a vy to vycvaknete dolů. A díky tomu vlastně to budete mít už volný. Potom odděláte segrovku tady vlastně z toho táhla, toho řazení, které tam jako zůstane. Jenom musíte vyháčit tady z toho mechanismu. A potom vydělat to žebírko a vyndat ten čep, abyste vyndali tady ten mechanismus a mohli tam nainstalovat ten short shift. Ten short shift vlastně se skládá ze dvou částí. Z té vrchní, kterou jste viděli z vrchu, tak je tam vlastně normálně jakoby černé kolečko, které objímá tu původní díru v kastli. A ze spod tady ten pozinkovaný plech, který vlastně to stáhne z druhé strany a vy to sešroubujete. To je první část toho celého short shiftu. Potom, jak máte vlastně tu páku, tak stačí jenom vlastně to táhlo řazení toho zpátky dát do toho bronzového pouzdra toho short shiftu a zadělat to segrovkou, která je z druhé strany a máte nainstalovaný short shift. No a ještě jsem vám zapomněl teda říct jednu věc, kterou jsem chtěl říct na začátku a úplně se mi to vykořilo z hlavy. Proč vlastně tam ty věci dáváme, tu sedačku a ten short shift? Když si do ní sednu, oproti té sériové, jako říkám to úplně prostě na rovinu prostě, když někdo neví, proč to tam vlastně je, nebo na co se to používá, když jako někdo neví, prostě kdyby to náhodou třeba někdo, nějaký člověk teda vyhrál, který jako o tom driftu neví vůbec nic, jenom si to prostě chce vyzkoušet, tak vlastně proč ty věci tady se dávají, nebo pro začátečníky, kteří by to teda třeba někdy chtěli zkusit a nevědí, k čemu ty věci slouží, nebo proč by tam teda měly být, tak ta sedačka je tu hlavně kvůli tomu, aby při driftu
jste se cítili dobře a cítili jste hlavně to auto. Takže vlastně já, když si do ní sednu, dám si ty pásy, jako teď si je dám jenom na oko, a když si je dám, zapášu se, tak prostě jsem v ní úplně jak beton a nikam se nehnu. Jak vidíte, tak prostě mám úplně omezený pohyb prostě toho těla v té sedačce a nemůže se stát prostě, že bych se třeba nalepil na dveře, nebo na druhou stranu bych úplně jako vyklouzával, když bych seděl v nějaké originál sedačce třeba od BMW. Takže díky tomu prostě máte stabilizovanou polohu, cítíte prostě celou váhu toho auta, když jde v driftu, a vy díky tomu prostě se můžete plně soustředit na to řízení toho auta, a ne že se budete soustředit, že třeba teďka dám příklad, jezdil jsem v tom černém Z-ku a byla tam originál sedačka. No a já, když jsem jel doprava v driftu, tak já jsem si musel odložit normálně levou nohu ze spojky tady, abych se zapřel a nebyl jsem nalepený na okně. Mohl jsem zpátky, jakoby se vyšvihnout zpátky, driftovat, a potom, jak jsem se přihazoval na druhou stranu, tak jsem mohl dát zpátky nohu na tu spojku a pokračovat dál v driftu. Takže prostě je to strašná úleva a člověk nemusí myslet na to, že musí ještě udělat nějaký úkon při tom driftu, kdy prostě se snažíte třeba k někomu nalepit nebo u někoho se držet a měli byste mít správně nohu na té brzdě třeba přichystanou. A můžete se plně prostě soustředit na tu jízdu, což je za mě teda jako mrtě důležitý. Aby prostě jste měli komfort a měli tu jistotu, že nemusíte prostě dělat další věci navíc a u toho brutálně prostě uvažovat. A co se týče toho short shiftu, tak ten je to kvůli tomu, aby se vám prostě zkrátila dráha toho řazení. Jak vidíte, divino, dám tam trojku, je to tady z té polohy a je to jenom tolik. To je prostě úplně kousíček, třeba centiák. No, centiák nebo dva centiáky prostě od neutrálu, což je jako super, oproti samozřejmě sériovému, který má třeba, nevím, Ostrava, Plzeň, jo, tady máte Frenštát, Kopřivnice. Takže v tom jakože výhoda short shiftu, že zkrátí vám tu dráhu, vy jste díky tomu zase přesnější v těch kvaltech, netrvá vám to dlouho a díky tomu prostě nestrátíte jako třeba nestrátíte ty otáčky, které potřebujete v tom driftu, když máte třeba slabé auto. A díky tomu aspoň prostě budete rychlejší, bude to příjemnější ta jízda, takže kvůli tomu vlastně se tu instaluje ten short shift. Ale má to jednu nevýhodu. Jako? Necítíš se jako v rychlost bez sile. No to nemůžeš, vole. Nemůžu. No tak tam to měli úplně. Praha, New York. To bylo dlouho. Pásy vlastně nemusím ani vysvětlovat, co se týče těch sedaček, tak jsem to vysvětlil s těma sedačkama. Prostě vás to zpevní. A vy díky tomu prostě máte větší cít v tom autě. Tak, to tu máme dál. Jak si můžete všimnout? Něco tady svítí. Něco tady strašně svítí oproti jako celému tomu autu. A to jsou polyuretanové silným blokem. A ty slouží k tomu, aby vám vlastně zpevnili jakoby motor vůči nápravám a kastly, což má jakože za následek to, že budete mít rychlejší přenos té kroutící síly toho motoru na kola. Takže díky tomu vlastně vy, když budete chtít třeba prokopnout spojku, tak ten účinek je prostě neokamžitý, jakože mnohem lepší, než když máte originál silen bloky. Takže rychleji se vám prostě rozhrabou ty kola, nemá to takový takovou tu vůli nebo tu pružnost prostě v tom rozhození toho auta při kopnutí do té spojky prostě. To je hlavní jasně důvod, proč se to tu dává. Další důvod je to, že ty silen bloky vydrží mnohem díl než ty sériové, protože ty sériové samozřejmě jsou z obyčejné gumy, ještě k tomu některé jsou napuštěné olejem a prostě za ty roky jsou steřelé a přestanou fungovat. Dokonce se tady s tím autem ani moc jako často nedriftovalo, co je, aspoň si tak myslím. A tak nějak to prostě dopadá. Tohle má být prostě v sobě, k sobě. A je to urvané. A i když vlastně koupíte druhou výrobu, nový, tak už se nám stalo prostě, že během jednoho driftování, tak prostě se to roztrhlo jak tady ten 25 let starý. A jejich montáž, tak vlastně musíte si nadzvednout motor, vyndáte ty původní a dáte tyhle. Důležité je prostě mít třeba takovou kozu, anebo no,
nejlépe tady tu kozu, když máte zvedák. Normálně si nazvednete motor a vyměníte silen bloky. A nebo jestli máte nějakou příčku třeba na motor, tak se ho nějak musíte přizvednout, zachytit na tu příčku a vyměnit siláče a potom zase spustit dolů. Takový je na to postup. Když se podíváte tady doleva, tak uvidíte tady nádherný tlumič od MTS. A já skočím pro ten druhý, protože druhá strana ještě není, takže vám můžu ukázat, jak ho tam nainstalovat a jak nainstalovat rejdovou podložku. Takže tu máme úplně nový tlumič na druhou stranu. Proč tam vlastně dáváme MTS Technic a proč tam vůbec dáváme jakoby lepší podvozek než ten originál, tak je hlavní důvod, aby se vám to auto tolik nenáklánělo a nepožíralo vám tolik jakoby toho výkonu na ten drift. Samozřejmě není nejlepší mít jakoby co nejtužší auto, to zas ne, jakože byste třeba tam měli, nevím, navařené vzadu jekly prostě bez tlumiče, aby to prostě co jakoby nejméně pobíralo těch nerovností, to zas ne. Je prostě důležité mít trošku zpevněné to auto, aby vám prostě nepožíralo v tom náklonu tolik toho výkonu auta. Protože když zkusíte rozhodit jakoby sériové auto, tak se vám stane to, že ono se vám první úplně brutálně nakloní, potom se vám utrhne a potom se vám zase bude chtít srovnat. Když tam dáte vlastně prostě stavitelný podvozek výškově, tak díky tomu se vám prostě to auto stvrdí a vy v tom driftu prostě nebudete cítit tolik ten náklon toho auta, krásně se vám rovno rozhodí a vy budete mít takový krásný plynulý drift. Prostě je to brutální ulehčení v tom driftu. Je strašně moc jakoby druhů podvozku. Je tuhostně a výškově stavitelný podvozek. Potom máme pevné podvozky, jakoby jenom už mají jakože nižší výšku, ale nezměníte ji. A tady máme výškově stavitelný podvozek. Tuhostně teda není. Je to jeden z těch lepších podvozků. Není to jako ještě takhle. Když budeme mluvit na rovinu, tak MTS bych jako bral něco jako nižší nebo střední třídu. Nejnižší bych řekl, že je asi TAčko, ale funguje taky. Na takové ježdění, které vlastně tady chystáme, abyste jakoby mohli jezdit, tak i ten bude stačit. Ale já jsem teda zvyklější na to MTSko, funguje hezky, má Eibach pružiny a tlumiče jsou vlastně přímo od MTS, kteří se vyrábí sami. A vypadá to hezky, co se to třpítí a mám z toho taky dobrý pocit. A taky by bylo dobré říct pro ty, kteří jako neumí moc fyziku, že čím níž máš auto, tak tím míň se ti naklání, že? To taky, ano. Ale jakoby to taky není úplně... Je to pravda, ale není. Když to auto dáte úplně na zem, tak prostě už ztratíte chod jakoby toho tlumiče, chápeš? To. Takže už potom nebude brát ty nerovnosti správně, vám auto bude skakat až moc a v driftu se bude třeba chovat strašně. Takže důležité je prostě mít nějaký takový zlatý střed. Doslova zlatý. Přesně tak. Ne, jako já tyhle podvozky fakt jako mám rád. Máme to na většině jako takových hobby driftácích. A samozřejmě, máte podvozky třeba za 40 tisíc, nebo jakože třeba BC Racing. To je jako topka, to je super. Je to třeba na Z-ku. Ale na takový ten začátek pro vás je to úplně naprosto zbytečné. Až se vyjezdíte, budete cítit jako, že třeba máte navíc nebo tak, tak se ho tam potom klidně dejte, že jo? Nebo si to potom postavte na turbo. To potom je boží. Ale na ten začátek, který vlastně tady chceme ukázat pro ty lidi, co by to jakoby mělo obnášet, jakoby hobby drifťák, tak tady tohle naprosto bohatě stačí. Půjdeme teda vyndat ten starý, co tam je, a nainstalujeme tady ten. Takže vám to konečně budu moct aspoň ukázat, jak se to instaluje. Tak, aby jsme mohli sundat tlumič, tak musíte povolit tady ty dva šrouby ze spod a tady ten šroub s matkou zde. Tím vlastně odděláte celou tu těhlici a budete mít tlumič takhle na volno. Potom z vrchu, co si teďka můžeme ukázat, protože to je jediné, co mi teďka drží ten tlumič, tak jsou tyhle tři matky. Ty povolíme. Ano, mohl bych si vzít něco lepšího, ale jak říká Jojo, klidže nejlepší. Že?
Dneska mi tvrdil, že něco najde. Dělal to takovým klíčem. Hej, fakt lidi, netrapte se, když budete mít jeden klíč, nebo jakože máte prostě možnost mít třeba, nevím, trhák, anebo teleskopickou ráčnu, tak prostě používejte takové nařadí a nejenom klíč. Ten se tam chudák trapil tím klíčem. A když věděl, že existuje tohle. Zde máme původní tlumič. Na něm je ještě horní uložení. To moc netoč. Naštěstí, jak můžeš vidět, tak to spáchalo samo. To tam bací. Někteří mě teďka budou hanit, že to chytám kleštěma, ale chytám to v tom nejvyšším bodě, takže to ten tlumič ani jako tam nikdy nebude fungovat, takže ho nezničím. Vyndáte horní uložení. Co se týče horního uložení ještě, tak můžete dát sériové, což uděláme my. A nebo si ještě můžete koupit stavitelné horní uložení, kterým jako díky tomu můžete třeba štalovat odklon. My tady štalovat odklon nepotřebujeme, takže tam dáváme sériové a taky bohatě stačí. Samozřejmě záleží potom na vás, jako co vy zvolíte. Jestli tam dáte už rovnou to výškové, že to stavitelné horní uložení, nebo tam necháte tu původní. My tam v tuto chvíli necháváme teda tu původní. Tady to uděláte tak, aby vás to teda nesejmulo. A když nemáte jakoby třeba ty stahováky na pružiny, tak já to sešroubuju dolů. Tím povolím pružinu. To vypadá, jak bys tam to... Leštil? Leštil pružinu. Pružinu? Mohl jsi mi pomoct. A máte horní uložení na tlumiči. No a potom to stáhnete co nejvíc zpátky ručně. A potom vlastně tím klíčem, který k tomu je, tak to normálně dotáhnete na výšku dle vaší chuti. Dáváš to ze spodu? Ano, dávám to ze spodu, dám tam zpátky ty tři matičky, které nevím, kam jsem dal. Ano, tady. No, paloukem. Jo, ale... A minus je zavitý. No tím modrým, který vlastně teďka jsme... Sundovali toto. Ano. A dostali jsme ho vlastně za H-Profi na zkoušku. A musím říct, že má jako fakt už sílu. Dotahoval jsem s tím kardan na Mercedesu a musel jsem to povolit a dotahovat zpátky ručně. Protože to fakt jako mělo sílu. Takže tady ten používám jako fakt na hodně, hodně velké šrouby anebo na povolování kol. Ale kdybych ty kola měl zpátky dotahovat, tak vím, že ty šrouby jako nedopadnou dobře. Takže jako super, ale opatrně. Teď nám tam chybí zpátky ta těhlice, aby byl jakoby tlumič kompletní. Jenomže my tam ještě dáváme... Yeah. Tak, opraveno. My tam ještě dáváme podložky pod rejdy. Takže první si na těhlice nainstalujeme ty podložky. A potom to dáme k tlumiči. Tak a co se týče teda adaptérů na zvětšení úhlu vytočení kol, tak je spousta variant. My už jsme si to teda říkali, jak jsme objednávali ty díly, ale tahle podložka je na to, že vy tou podložkou změníte jak jakoby délku toho ramene. Vidíte, že jako je původní díra tady pro čep, ale nová je zde, takže se vám jakoby prodlouží to rameno a zároveň zkrátí délka mezi tím čepem svislým toho ramene a čepem řízení. Díky tomu vlastně dostanete větší raid. To je první varianta, jakoby jak získat raidy na autě. Potom je ta druhá, což je jakoby jenom takové to L-ko, to vám jakoby neprodlouží rameno, ale jenom jakoby zvětší raid, ale vy tím budete potom držít v kastli jakoby o různé části. Prostě tím kolem. Když zatočíte, tak prostě se vám hryzne kolo a můžete se zastavit nebo se přetočit v driftu a není to nic moc. Tady díky tomu dostanete prostě i délku jakoby toho ramene. Když byste koupili jakoby tu L-kovou podložku, tak byste museli koupit v případě 36 ramena ze 46, které jsou o pár centimetrů delší. Díky tomu jakoby dostanete větší možnosti toho raidu a nebude se vám dotýkat ani jakoby kolo v kastli.
To je ta další varianta. A nebo si koupíte nějaký lockit například od IRP, který samozřejmě jako je boší, ale prostě stojí hodně peněz a na to hobby, na ten začátek to není jako úplně potřeba. Samozřejmě je to super, když na to jakoby prostě máte třeba za začátku už takový budget, ale měli byste si správně jako projít prostě nějakýma etapama toho driftu, abyste vlastně z toho měli radost a měli se jako v čem furt zlepšovat. Když se dostanete hnedka na to nejlepší, tak jako na jednu stranu je to super, ale když si neprojdete těma různýma těma krokama, tak se může stát, že třeba zhoříte na tom, jakoby, když se na tom nejlepším, protože vám to třeba nepůjde. Někdy je fakt jako lepší začít na tom nejtěžším a propracovat se k tomu lehčímu a být potom právě díky tomu lepší. To je můj takový názor na to. Takže my jsme tady zvolili tu nejrychlejší variantu, což dostanete, jak jsem říkal, další rameno a větší rate. Tak jo, pojďme se tam teda zkusit dát, nebo ne zkusit, určitě to tam dáme, už jsem to zkoušel. Tady máte ten tlustší šroub, ten patří samozřejmě do větší díry. Ten dáte zde. Tu až šrubnete. Tenhle dáte do té díry druhé. Dotáhnete to. Teď bude střih, jak to tam bude dotáhnuté. To, udělat tohle? A je hotovo. Takže to bychom měli. Máme nainstalovanou podložku na těhlici. Teď tu těhlici dát zpátky na auto. Přesně. Mechanik. Kámo, mechanik. Jak to bylo to video? What is your gender? Ne. What is your gender? My gender. I'm a mechanic. I am a mechanic. Co to děláš? Jo, dávám matičku na svislíče ramene. Tak, jeden by byl. Tak, ten si necháme až na potom. Ten do života je. Když máte možnost mít vazelinku nebo prostě nějakou hmotu, která vám namaže závit, tak ji tam prosím dejte. Protože potom, když už máte drifťáka, a nevím, třeba byste se dlouho o nic nestarali, tak abyste to povolili třeba rychle, když byste se třeba vybourali, něco ohli, tak se tím nemusíte trápit, že ještě tam budete třeba řezat nějaký šroub nebo něco, tak si to rovnou namažte, ať máte potom všechno jakoby rychleji udělané. Přece se vám už, když už máte drifťáka, tak určitě víte, že se vám nebude chtít dělat jakoby práce na tom autě a ještě driftovat nebo tak, protože to je prostě hrozné. Furt se to něco musí spravovat. A chcete to mít co nejrychleji z krku, tak tam používejte třeba tuhle vazelínu. Na závit, jo? Jí dáte. Ne na zadek, na závit. Jo? No. Poslední věc, abyste měli tlumiče a rejdy, tak je nasadit čep řízení. Ten taky kvalitně namazat. Prostě všecko poctivě. Protože jak někdy víte, tak bez mazání to prostě nejde. Bez mazání to občas bolí a je to zbytečné prostě. Mám pravdu? Děkuji. Máme rejdy, máme výškově stavitelný podvozek a to je skoro, co se týče předku, všechno. Potom v dalších dílech, nebo díle, uvidíme, tak ještě tady nainstalujeme strong dozadu na zadní rameno. A co se týče předku, tak to bude hotovo. Jediné co teďka, tak Jojo pracuje na tom, aby byly nabarvené třmeny. A třmeny se chystají tak, že vy je prostě co nejvíce očistíte. Jakoby je více možností. Jelikož tohle je drifťák a nebude to někde jako stát úplně jako stenskára, tak to stačí prostě obrousit co nejvíce od té rzy, odmastit a natřít tím základem a potom tou barvou, kterou k tomu máte. My používáme barvu od Foliatek, dá se to koupit normálně na Rayshopu a je to strašně jakoby, no prostě strašný držák. Ta barva je přímo určená na ty brzdy. Já na svém autě, které už sice nemám, na svém prvním bavoráku, kde jsem to dával, v tuto chvíli už to budou tak 4 roky nebo 5 let, co to tam je a furt ta barva vypadá hezky. Takže rozhodně tyhle barvy doporučuju. Já to mám teda, jsou dvě možnosti.
Já mám rád tu verzi, kdy to malujete štětečkem. Sice to díl trvá, ale nedělá to všude okolo jakoby bordel. Přímo to na našetícím štětečkem a zdá se mi jako, že to je i pevnější. Neloupe se to a drží to prostě na svém místě. Takže za mě tady ty barvy jsou super. Potom další díle si určitě ukážeme výsledek, jak ty brzdiče teda vypadají. Protože... Jojo, všechno strašně trvá, tak to dneska nebude. A to bych řekl, že v dnešním díle bude teda úplně všechno. Pravděpodobně v dalším díle si ukážeme chladící soustavu, co všechno se dá s ní udělat, jak se dá upravit tak, aby všechno fungovalo, jak draze nebo i lovnou variantu, všecko se dozvíte příště. Takže pro dnešek je to teda úplně všechno a vidíme se příště. Čau. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lil' quick.